No tak Opava klesla aktuálně na poslední příčku. Zajímavé je, že Opavu převzal Radoslav Kováč, trenér Benjamínek, trenér, který nemá ještě profi licenci a ani nestuduje. On sám tedy říkal, že se na podzim přihlásí a dostal smlouvu a teď doufám, že mám správné informace na 3 roky. Prostě dlouhodobou smlouvu v Opavě. Čím si to jako vysvětluješ, Petře? Tak asi tam budou nějaký vazby na někoho, kdo ho chce, protože vždycky tě musí někdo chtít a věřit mu. Na druhou stranu, pojďme si říct, ve Spartě se vyměnilo za jeho období, kdy byl aspoň 4 nebo 5 trenérů, takže zkušenosti bude mít určitě velký a zkušenosti i z fotbalu má obrovský, že byl v zahraničí. Já prostě mám rád mladý trenéry, takže já mu budu fandit v tom, aby ve své trenérské štaci něco dosáhl, protože je to i sympaťák, má pěknou babu. Takže nějakou formou bych mu přál, aby se mu dařilo. Jako můžu říct, ne, že to jako jenom ano, tak řeknu. Ano, ano, samozřejmě. Pavle a Ivane, je to problém, když trenér nemá licenci? No já nevím, jak jsou teďka nastavený pravidla u nás, ale samozřejmě bude lepší. Může být veden jenom jako asistent oficiálně? Jako to, v tom asi nehraje to nejdůležitější roli, jestli má nebo nemá, důležitý jsou výsledky. A jestliže zachrání Opavu, tak výsledky bude mít a myslím si, že jestli má tři letý kontrakt, tak ať ho splní, ať je tam co nejdýl. Tak zase k čemu pak ty licence ale jsou, že jo? Já nevím, jak je to nastavený. Jestli je nastavená licence, jestli je nastavený to, že nesmí trénovat. No můžeš dočasně, nějaký období dočasně. No, tak, a já nevím, tak si musí začít studovat a jestli ne u nás, tak se dá studovat v zahraničí. Že? Pavle? Tak jsi mi to vzal, já jsem se zvrátil říct. Čemu by to bylo, že? Čemu ty licence jsou potom nastaveny, je to asi vůči těm ostatním trenérům jako zvláštní. Nicméně asi opravdu v tom fotbale vždycky budou platit jenom ty výsledky a pokud se bude dařit, což samozřejmě bude velice těžký v téhle pozici, ve které se teď nachází, tak asi bude rozhodovat ta záchrana, no. Ale